Přihlaste se k odběru Kittoons a začněte nekonečnou zábavu. Miluju lázně. Víc uvolňující už to být nemůže. Páni, co je to? Drákomilí! To je nový trend od Influpec. Hele, to je Peggy B. Největší influpetka ze všech. Chtěla bych být jako ona. Má skvělý styl. To dělají ty drahokamy. Zajdeme za Fabiem a Fabií. Ti ten trend určitě znají. Ano, ale žádný stres. Hlavně klídek. Ahoj, jsme Kulmazličce a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP Pets, VIP Pets, budem kamarádky, VIP Pets. Nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. I love VIP Pets. Yeah! Trend Glam Jams přichází. Nezvládla jsem test. Jen 8 bodů? To je dvojka, to jde. Zkouška v autoškole na motorku má 20 otázek a samých technických. Jak zkontrolovat olej? To mi připomíná, že musím zkontrolovat kadeřnický vůz. Strýčku, přestaň! Promiň, jsem hrozně nervózní, že přijede. Slibuju, že budu sticha. Ahoj, jsem tady, Fabio. Peggy, konečně. Vypadáš stejně, jako když jsi dělal vlasy Queen Pet. Ty vypadáš dokonale. Miluji tvůj styl, Peggy V. Je to skutečné umění. Já vím, vypadám vyšperkovaně. To teda jo, jsem tvůj fanda. To mi taky, že Fabie? To ne, to je příliš lákavé. Musím se jít učit do auta. Páni, skutečná Peggy V. Peggy, to je Nila, Juliet, Gwen, Lady Gigi a Maya. VIP Pets. VIP Pets, ráda vás poznávám. My jsme taky. Co říkáte na můj vzhled? Je to skvostný Celestín. Nádhera. Taky. Jak se to dělá? Jak být influpetkou? Jak se udává trend? Ale no tak prosím, hlavně v klidu. To jsou sledující. Proč ti tolik píšou? Protože mám za 10 minut důležitou akci na předměstí. Tak počkat, za 10 minut? To ne! Jdu pozdě! Co pozdě? Žádný strach. Hodím tě kadeřnickým vozem. Jedeme! Musíme ještě naložit nezbytnosti. Natáčky, hřebeny a barvy a olej. Olej do motoru, rychle! Holky, je to barva nebo olej? Haló? VIP Pets. Asi olej. Než vyrazíte, zkontrolujte hladinu oleje. Jedeme pozdě na akci. Ale zrovna dokončuju tu technickou část. Hele, víš co, já... Není čas, klid, strýček ti po cestě všechno vysvětlí. Ahoj, pet followers, mám tu drobný problém, ale žádný strach. Doufám, že dorazím včas. Co se týče autoškoly, neboj se. Zeptej se mě na cokoliv a sleduj, jak dobře tvůj strýček Fabio řídí. Stůj! Značka Stop říká, že máš zastavit. Já vím. Proč to auto nestartuje? No, to nezní moc dobře. V pořádku. Koukám. Pet followers, poslouchejte. Auto se nám rozbilo a nejede dál. Žádný strach. Společně ho určitě opravíme. Klídek. Sticha dobrý. Tady je vše v pořádku. Třeba je něco s výfukem. No, nic divného nevidím. Šlápni na plyn, strýčku. Jakoby nemohlo dýchat. Jo, Nilo, máš hezké stíny. Zelená ti moc sluší. Cože, mám zelené oko? Zelené? To je ono. Máme v motoru zelenou barvu. Ale jak je to možné? Já myslela, že je to olej. Omlouvám se. Strýčku, šlápni na plyn, ať ta barva vyteče.
Ještě trochu. No tak, to je ono. Ještě trochu. Jo! Ne. Pani Nilo. Fabio to spraví. Ale Peggy, ty musíš jet na tu akci. Ano, ale... Hezky po pořadě. Tady, Nilo, to je pro tebe. Přinášíš nám klid a jsi skvělá přítelkyně. Drahokam, pro mě? Ach, děkuju. Teď už jsem úplně klidná. Páni, nemůžu se vynadívat. Oslepnu z něj. Dodělej ten účes, jestli chceš, tedy pokud se nemusíš učit. Nemusím. 20 z 20. Díky té nehodě jsem tu technickou část zvládla. Prošla jsem. Výborně. Musíme stihnout tu akci. Ty uprav vlasy a já řídím. Purpurite style. Vypadáš úžasně, krása. Nilo, řekni mi něco do kamery. Ahoj, mrkejte na to, jsem Influpetka. Promiň, Peggy V, vůbec to tady neznám, takže jsme to nakonec nestihli. To nevadí, řeknu to sledujícím. Mrzí mě, že jsem za vámi nestihla dojet, ale zkusili jsme to a díky VIP Pets jsme si to užili. Líbil se jim živý vstup. 2 hodiny? Tak dlouhý ani zábavný jsem ještě neudělala. Děkuji vám. A teď domů. Počkat, kde to jsme? To je nádhera. Páni! To je úžasné. Co ta světla? Jako by mě někdo sledoval. Jasně, už si vzpomínám. Jsme? I love VIP Pets! Viděli jste? To je Peggy V. Ahoj. Chtěla bych být jako ona. Nilo, to je pro tebe. Drahokami! To je nový trend od Influpets. Kde jsme? Co ta světla? Jako by mě někdo sledoval. No ano, už si vzpomínám. Jsme... Kde jsme? Páni, to je Cat Town. Páni, úchvatné samé neonové barvy. Jako by byl den. Nepřeháněj. Miau! Měli bychom jít. Teď jsme přijeli. Pojď, jen se projdeme. Ahoj, jsme Kulma z Lidce a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP Pets, VIP Pets, budem kamarádky, VIP Pets. Nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. I love VIP Pets. Yeah! Vítejte v Cat Town. Tady je to skvělé. Já nic nevidím. Fabio, jsi tady? Tudy, VIP Pets, tohle je mé oblíbené místo. Ulička nudlí. Nudle. Hned jsem zpátky. Cítím tu... Hej, vy! Kočku! Kde jsi vzala ty drahokamy? Od Peggy V? Ano, je to naše kamarádka. Jednou budeme influpetky jako ona. Kamarádka? Ha, jasně. Ty nudle byly skvělé. Páni, Peggy V. Jsem tvůj největší fanda. Ne, to jsem já. Je čas jít. Kam to jdete? To je náš drahokam. Je na našem území. Je Neely. Peggy V jí ho dala. Hey, the gem is ours. We rock you better. Can't you see that our style is front and center? Hey, dig out of here. So colorful. Being loving and caring is as powerful. God saved lives. And we are gonna risk it all. We always try with creativity and glam. Everybody knows that we will be in blue pets. We glow in the dark with neon glamorous hair. We are super fast, yeah.
each other instead. We could work together and become best friends. Yeah, we're different, but we're more alike than it seems. Together we'll be stronger than you believe. Together we could be the queen. Mám nápad. Chcete být influpetky a mít svůj drahokam, ne? Musíte si ho zasloužit, takže kdo ví, jaký doplněk budu mít na přehlídce, vyhrává drahokam. No, jak to máme vědět? Jako influpetka musíš udávat trendy a zanechat stopu. Ty brýle jsou jedinečné. Jsou navržené tak, abych rozpoznal každý vlásek. Neboj se, spolu je najdeme. O tajném doplňku tu nic není. Hledala jsem všude. VIP Pets, potřebujeme najít Fabiovi brýle. Co tu hledáte, holky? Omlouvám se vám, madam. Strýčku, to je lampa. Peggy vymluvila o stopě. Ano, ale co tím myslela? Je to těžké. Dáš nám nápovědu, prosím? Jako influpetka musíš hledět vzhůru. Ten plakát. Nápověda je tam. Nic nevidím, je to moc vysoko. Nemáte dobrý zrak? Kitty, ukaž, co umíš. No, Kitty, určitě se dokážeš dostat blíž. Oni vyhrají, co uděláme? Uděláme věž? My na Joze? Honem, jste blízko. Influpeti se nevzdávají. Holky, já spadnu. Ne, pozor! My potřebujeme vaši kreativitu a vy naši šikovnost. Musíme spolupracovat. Zapomeň, má pravdu. Jak zní plán? Pozor, nebude to snadné. To nic. Do kanálu může spadnout každý. Několikrát. Pojď, jdeme hledat dál. Ne, tohle je k ničemu. Jsem vyřízený. Šup, holky, polezte. Nic nevidím. To je ono. Je to korunka. Ten tajný doplněk je korunka. Ne, já. Drahokam je můj. Selino, ty si je přiměla spolupracovat. Tohle je pro tebe. Páni, děkuju. Tolik jsme toho zažili. Koukej, strýčku. Ty jsi vtipná, nic nevidím. Děkuju. Selina je našla. Děkuju, řekni, co za to chceš. Cokoliv. Dobře, chci styl měsíčního drahokámu. Moonstone style. Je, vypadám vážně skvěle. Pojďte se vyfotit. Přátelé, tomu neuvěříte. Potkala jsem kočky a pejsky, kteří spolu nevycházeli a nakonec jsou z nich přátelé. Můžeš mi prosím poradit, kam mám jít? Ahoj, Auroro. Znám VIP Pets. Určitě tě provedou Glam City. Postarám se o to. To je Peggy V. Dáme dnešní výzvu? Ano, paráda! K
kdo uhodne všechny nejskvělejší místa v Glam City, dostane diamant. Páni! Musíte vyřešit hádanky. Dneska bude drahokam náš. Musíte najít ty nejhustší mazlíčky, kteří udávají trendy na kolech. Tam bude Aurora. Ona vás tou výzvou provede a poznáte ty nejlepší místa ve městě. Hodně štěstí. Kola? Nejhustší? Možná je to parkoviště. To asi ne. Už vím. Ahoj, jsme Cool Mazlíčci a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. VIP Pets, VIP Pets, budem kamarádky, VIP Pets. Nikdo nás nezastaví, když jsme spolu. Nový účes, jdeme na to. I love VIP Pets. Výzva přijata. Oh, co to je? Chtěl jsem maličko předělat salon. Asi jsem to trochu přehnal. Chybí mi Vánoce. Asi mám nápad. Co to tu vyzdobit podle nejnovějšího trendu? Pojďte za mnou. Hele, úplně celé město je vyzdobené drahokamy, kromě nás. Ty jsi tak chytrá. Dusíš mě, strýčku. Páni, jsi dobrá. Když tě vidím, chci tančit. Jsi Aurora? Ahoj, my jsme Nýla, Stella a Gigi. Prý máš jít s námi. Musíme rozluštit její hádanku a získáme diamant. Smaru, Selin, Mystery, Kitty a Elektra. Konečně jste všichni. Jak to ví? Výzva pokračuje. Musíte najít ty nejzábavnější místa v Glam City, aby si to Aurora pořádně užila. Auroro, co máš ráda? No, mám ráda gymnastiku, drahokamy, hudbu. Pecka, vezmu tě do nejlepšího hudebního krámu. Hudba přináší radost a štěstí. Kam? Žádný neznám. Moment. Gwen, potřebujeme pomoc. Hledáme hudební krám, kde... Druhý úkol splněn. Jsme tady. Konečně jsme tu. Našli jste nejlepší hudební krám v Glam City. Ale jak to ví? Dejte si pauzu. Další zastávka bude na tom nejklidnějším místě ve městě. Snad ne, není nad dobrou masáž. Ne, drbání je pravý odpočinek. Tanec. Yoga. Hudba. Vím, kde jsou ty nejklidnější lázně v Glam City. Ne. Ne, to je spíš Halloween než drahokamy. Kreativní krize. Neboj se, strýčku, udělám průzkum v terénu. Páně, jako bych se vznášel, to je paráda. Gratuluju vám, VIP Pets. Teď, když jste na místě všichni... Jak to zase ví? Poslední hádanka je tu. Musíte najít to nejslanější místo v Glam City, kde uvidíte ten největší drahokam a jedinečný západ slunce. Aurora to musí vidět. Jestli je to slané, je to jídlo. Stánky s jídlem? Jistě. Drahokam bude v jednom z nich. Pst, pojď s námi. Hej, to byl náš nápad! Počkejte na mě! Mám to! Co kdyby? Ty fotky jsou báječné. Inspirují mě. Jdeme na to! Když je ten drahokam velký, jak to, že ho nevidíme? Klídek! Mám dokonalý čich na drahokamy. Ups! Nic to nevidím. Tady nebude. Určitě je někde jinde. Proč jste sem šli, když tu není? Brzděte, co přemýšlet společně? Jaká je nejslanější věc? Moc to nedává smysl, ale ta nejslanější věc je moře. Ale v moři nejsou žádné drahokamy. Je to hádanka. Možná ve skutečnosti nehledáte drahokam. Vymyká se to z tlapek. Mám to! Ten největší drahokam je slunce! Skvěle, máme moře a slunce, takže nejlepší místo na sledování západu je... Pláž! Počkejte na mě!
Báječně. Vyřešili jste všechny hádanky. A to jen díky spolupráci. Tvoříte skvělý tým. A to díky tobě, Auroro. Jsi báječný host. Bez tebe by tahle výzva nebyla. Ten drahokam je pro tebe. Páni, Peggy, jak jsi věděla, kde jsme? Tajemství Influpetů. Fabio, vypadá to nádherně. Byla to týmová práce. Ahoj, páni, to je krása. Fakt paráda. S těmi drahokami to tu vypadá úžasně. Ahoj, jsem Aurora, moc mě těší. Také nás těší, Auroro. Diamant, nádhera. Můžeš mi udělat drahokamový styl, prosím? Rozhodně. Diamond style. To je nádhera, moc ti to sluší. Díky, přátelé, ale nejlepší bylo poznat vás. Nová kámoška. No, je to víc naše kámoška než vaše. O čem to mluvíš? Jsme si blízké. Hmm.